Dominiku, ty jsi říkal, že jsi na půl Slovák? Jsem na půl Slovák. Já vím, že teďka přijdou z tanečního sboru Lučnice, takže... To jsem ti chtěl říct, že to je jako dárek i pro tebe. Dámy a pánové, Lučnice! My jsme s Lučnicou připravili jenom takový závěrečný pozdrav a bylo nám potěšením, že nám ukázali svůj tanec. A vy taky vystupujete v Praze teďko někdy? Já vám dám mikrofon. Ano, ano, jdeme na turné po českých královských městech. Budeme v Karlových Varoch, v Pardubicích, v Jihlavě a teda v Prahe. To by byly vlakový orgie, Dominiku. V Jeseníku nebudete? On se ptá, jestli nebudete v Jeseníku, prosím vás. Nebudeme, ne. No a kolik vás je? To je celý soubor? Ne, no tak nás je tanečná zložka, myslím, že je okolo 40 členů. Já vím, to bylo vždycky obří. Tam, kde byla Lučnice, už se nikdo nevešel. A potom máme ještě sbor vlastně a naše zpěvačky, takže. Já vím. Ale vždycky to bylo krásný, tak já jsem přesvědčený, že to takový bude i letos. Doufám, já i my. No a těší nás, že jste tedy zpátky. Lučnice! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těšíme se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.